Petr Vakoč, dneska asi šestý jsi byl na Lopatárně, po těžkém závodě na Slovensku, kde jsi zvítězil, jaký ten byl ten závod? No, závod byl náročný. Byly tam dlouhé etapy, špatný počasí, náročné etapy a dobrá konkurence. Že určitě nic jiného než spokojenost jako nezbylo, že? Jo, určitě naprostá spokojenost. Jsem právě přijel hned po druhém místě v Belgii, takže jsem byl ohromně namotivovaný a měl jsem velký sebevědomí a zase to vyšlo, takže super. Na pátém místě. Byly nějaká krize během toho závodu, nějaký problémy? No, v předposlední etapě jsme už zhruba od třetiny pokračovali pouze ve třech z našeho týmu, takže to bylo velmi těžké to uhlídat, protože jsem přijel jenom v pěti lidech a kvůli zdravotním problémům a ještě zabavili dva od nás, takže jsme pokračovali pouze ve třech lidech a tu předposlední a na závěrečnou etapu jsme museli ohlídat jenom ve třech lidech, což bylo opravdu náročné. Asi jste byli docela rádi, že se závod zkrátil, co? No, určitě nám to pomohlo. Naštěstí taky nám pomohli Slovinci, kteří byli průběžně druhý, že nám trochu pomohli to hlídat a udržet ty naše přední pozice. Jaký máte další program a jaký byl ohlas ve vedení týmu za ty výsledky? No, tak vedení týmu byl samozřejmě spokojený, za jsem pochval. A další program, teď do mistrovství republiky za nějaký týden začíná. A potom v Polsku Solidarnost pojedem a Czech Tour. Uvidíme tě někdo na Lopatárně. Jo, určitě zase přijedu, až budu tady u nás a bude se mi to hodit. Děkuji moc za rozhovor a přeju všechno nejlepší. No a my se můžeme kliknout na oslavu vítězství Tomáše Obrovolického. Krásný, a teď společnost od Kubuci. Tomáš Holub, Milan Kablec, Denis Rugovac, Jan Kadůch. No a vítěz dnes Tomáš Okrouhlický. Tak, děkujeme.